Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ne? Hej, co? Děláš se mě srandu? 200 kilobajtů tady toto, jo? Ty vole. Dobře, pozdě, rozhodíme ty zapalováče. Jo. A pojďte, co tady je, vidíš to? To čo, renderovalo tu mapu, či čo? Tak skáč. Ja pierdo, ale. Tak čau, tady tady je Michal a Zikir. Okay. A vítáme vás u další parkour mapy, tahle mapa se jmenuje Iron Map a poslala nám ji naše známá Lucka, která už nám posílala tenkrát tu Golden Map, tak teďka se to jmenuje Iron Map a bude to asi celkem hardcore mapa, já to doufám trošku ještě potají, že ne, ale moc tomu nevěřím a vy brzo zjistíte proč. Co Zikir? No. Jinak, jak vidíte v rohu, tak Zekir taktéž natáčí. Před chvilkou jsme natočili ten druhý díl vysvobození za Kariuce z Endu a já si teda pouštím stopky. Dneska máme čtvrtek 28. ledna, 5 hodin odpoledne a tady vidíte, že mapa byla postavena, no pořád tady ten svět 10. ledna ve 3/4 na 3. Takže 14 dní zhruba starý. Tak, no. Tak asi můžeme jít na to, uvidíte to. 10 kilobajtů. 200. 200, no. O mapě, spawn, pravidla. Tak počkej, tak co chceš přečíst, pravidla nebo o mapě? Pravidla. Tak čti. No. Game mode 0, písvu, ničeť mapu, ničeť boky, užívat si mapu, skákat a běhat, být nervý. Zekir bude na gora čekat, nebude. Bude. Zekir nebude dělat blbosti, jako shazovat gora, bude. Nebude. Bude. A pravidla, no ta o mapě. Mapa opět výhradně pro gora a Megazekira, mapa pro 1 až 9 hráčů. Ahoj, já jsem Husi 17, alias Lucka, autorka Golden Map. Jsem ráda, že jste si zahráli moji další mapu, doufám, že se vám bude líbit, stejně jako ta předchozí. Není už tak dlouhá, má pouze 2 místnosti, ale ta první je pekelně dlouhá. Vidím. Stavila jsem tuto mapu kolem 4,5 hodiny, brzy pochopíte proč. Datum započatí stavby mapy 10. ledna 2016 15.08. Datum dokončení mapy je 10. ledna 2016 19.41. Když se vypupuje pečko, ty. Už minule. Takže co pochopuje? Ticho. S tím mě doporučuji se tam užít někdo, tento tebe tam vidí, první ty vidíš, bude se vám hodit? Jo. Je tam bude se vám. Teď ale už nevidím. Ne? Tak já nevím, vyspíme se. Počkej, máme noc za chvilku, jak se pak počkáme, ne? Co to je? Nože. Doufám, že jste můj checkpoint využili. Je to pro vaše dobro. Jo. Tak já utřel jsem. Dobré. Spali jsme se. Zapalte modrou vlnu. Goro, Zekir. Tak, pojď. O! O, to teď hoří aj tady. Ty šmejde. Ne. Aj. Nespalím. Jak žída. Nespálíš. Ne. Hej, co? Děláš se mě srandu? 200 kilobajtů tady toto, jo? Ty vole. Dobré, pozdě, rozhodíme ty zapalováče. Jo. A pojďte, co tady je, vidíš to? To čo, renderovalo tu mapu, či čo? Tak skáč. Já pěrdo, ale. Ještě říkám ze kirovny, tyjo. Tady to bude na chvilku, 5 minut. Hm? Už tak to plaval. Počkej, jak to bylo? Spávené. Spawn point.
Počkej, si furt myslím. ty vole. Mě od začátku nebudem chodit do prdele. Ale to mě to zabije skoro. A on ti to zabije za chvilku, díky ty vábě. Počkej, teraz jak to tam... Počkej, aha, mě se to spálně, jasné. No. A já pierdolé. Pierdolačky guvněny. On se to aspoň nebuguje. Ne? Tak musím rád. A já pierdolačky zase. Ty vole, spadnu za tebou. Čau. A já jsem se nastavil ten pitomej spawn point, čekaj. Víš, co je v pravidech, čekat. Ty vole, to... Aho, jsem zaskočil. Ho, 4 bloky, já pierdolé. Bez shiftu musíš. To je vyložený bez shiftu. Ne. A já jsem si dostal spawn point. A já to musím zaskočit. No já pierdolé. Ne, já gufno, juhuj. Zatím taky doplníš to pravidlo, nevím, jaký to mělo číslo. Mít nervy. A je to ze strany hovorím ti. 200 kilobajtů, ano. Ale fakt? Se když potom pojď, až tady to video vydám, na ulož to odkaz a uvidíš, kolik to má. Jo? Skákej. Dobré. Tak. Ty vole. Ha! Až 4 boky jsem skočil. Tak, jsem v rohu. A jsem ani, já jsem šel na jeden zaťah prostě. Jo. Já jsem ani si nějak neuvědomil, že tam jsou ty 4 bloky. Pičo. Děkujem. Tak. Schoř, když nejde. Hej, vád, mě se zle spawnuje zase. Potom ty díry na mě budeš čekat, jo, když tak. Domluvíme se takhle. Teď jsem porušil jedno pravidlo. Proč? No, bo mě to zaspalnulo. Co tam viac do středu. Vím, co jsi hovoril? Víš, že u ty díry, tak na mě budeš čekat, jsou nějaký postel asi. Asi checkpoint. Dobre. Ty a teď budeme skákat 5 hodin zeky. Takže máš toho místa? No, ještě... 158. Tak to by mohlo být. Já to nebudem renderovat půl roka. Tak, já nevím, budeme spát nebo jedeme dál na spawn point? Asi nie. Počkej, jak já se ho tady nastavím. Mohlo to být na stejno, jestli to máš. No. O, 4 boky. Ty máš zase? No. Kej si. Tady za tebe. Ty vole, to taky neskočil. Já jsem neviděl cez těba. Prej neviděl, hlavně si skočil půl minuty po mně. No, jsem zopatřený na video. Já jsem skoro stvačil mezerník. Jak to můžu říct, přes mě neviděl. Jak to mám video ze Skywars, ryb mezerník. Si pozri. To jsi dal kdy? Včera, předvčerom, nevím už. Jo, že a poslední, co jsem viděl, jak bylo to informačka ze serveru zase. To jsi viděl, jak jsi mluvil o tom. Je to, že nevíš, jak to bude dál. No, tak já tam asi... Nebudem... No prdele, zase se tam prostě, jo. Je to škoda, ty jo. No a třeba někdy časem zase. No tak jak je to můj mnoho vidět, také update videa. Okej. Okay. Když už to mám takto všetko, no tak to už je také gudno. To jenom myslím načítat celá ta místnost, tak to dlouho trvá. Hej, počkej, dá se to vůbec skočit? Kolik to je? Jedna, dá. Dva, tři, čtyři. Mělo by to teoreticky jít, ale... Počkej, já to vyskočím. Trošku. Jeden zatah. Ah! Skočil? Ne. Že i tam neskočím, bože. Já dvakrát zmáčku mezerníka, ale dobré. Vydajte jenom dvě bloky. Teďka mám dilema. Kouká na Zekia nebo skáká dál? Tch.
Mně se to jenom Počul si. zdělo. Počul, počul si to. Právě mě zajímalo, co to bylo. Mecerník. Znělo to trošku jako myš. Trošku zase jako myš. Myš je tu postkomunistické, ještě si starých počítačů. Čo mají ty velké monitory. Takový ty bílý, je? No, genius. Windows 95. To je možná, že to je starší. Já jsem hodně vděst v rozpičku. Tak, já jsem tady už za rohem, tak kde pak je? Já to už jim to zrobím, prdě už. Se nesmí. Že počkej, jak je to rende? Video budem robit, tak jsem tam ono copyrightové songy. Tak je to maximálně označí třetí stranu, no. No a? A to vás tolik nevadí, třetí strana. Vadí. Nevadí. Pošlu na tě bohodovacké práva. No, tak nezapomeň, že auto tvýho můžu vakvipnout zvuk. Nebo špedy. Tak zaky, já už jsem u dalšího checkpointu, tak. No tak je to co? Co to je? Nic tu není, škoda. Je to prostě nejde skočit. Ty jsi cheater. Ty jsi mohl určitě game mod jedna. Jasně. Tak jestli chceš, tak jsem game mod jedna a klidně to přihoď ten jeden bok. Ještě dvě pokusy tomu dávám. Je tu vůbec je tady dáma to vlastně. Já tě ani nevidím na tu dálku. Ty mě vidíš? Víš, že jsem z game mod jedna, jsem sorry. Asi pozdě. A jsi ještě teďka na tom takový schodu? Jaký tam takový schod? Jo, tam už tě vidím. Počkej, co se robíš pora, že tu zase to blablabla. Já pěrdole. A nebo tě to, ne? Ne. Jsme jedna pozitivná zpráva. Počkej, když já tě dobehnem, tak tě hlavno budem čekat. Čeká na tebe, čekám. Ale já těba nebudem, jak tě dobehnem. Proč ne? Víš, to bylo v pravidlech. Ty vole! To, co jsem urobil. Já jsem to viděl. Já to musím zase studi uskákat, no já pěr, to je. To je jeden blok, prosím tě. Ty mě netoč. Skoda. Mám F1 a co to rudu? OK, jdu skákat dál. A zrovna se otočí, když on spadne. Ty na mě zrovna spojíváš. Teď jsem se nekoukal, teď to na to nemůžeš svíst. No to je hrozně. To mi to překvapivo. No a zase si zapas rohy, že? Co? Nič. Ať já jsem tu sam. Jo, takže už to přeskočil jsem to naštěstí. Aha! Co pak? Dva bloky nahoru, co? Ne, jsem si nevšiml bok tam. Jeden taky guvno. No. Tak, to bylo co? Čo? Jsem tě viděl, jak přeskočil, neskočil jsem na ten bok. A pak jsi se najednou objevil zpátky na tom předchozím. A už jsem viděl, že dáš. Větě jsem to. Jako nepochopil, co jsem robil. Mám. Další žebřík. A dobrý, ty žebříky jsou zatím v pohodě. Tak to jsem tě tak dobeho. Skoro, no, skoro. Ty vole, já jsem se tam na to trafil, jsem padl. Já jsem tam ty boky prostě jeden narazí dole. No to si nevšim, než on tak. A ten rebrík jsem skočil, i keď jsem nebyl na to připravený. Ty obě se na našemu koukám to tvoje video. Já nevím, jeden čas si dělal to, že si vždycky ty svoje pohledy uploadoval na svůj YouTube kanál, ale chceš to asi zavíst? Víš, mě to nezabilo, no bože. Nevím. Mohl by som. Jen že třeba... Ty vole! Parku se tam by se měl. A ten Assassin's Creed. No. To už je taky celkem dlouho, co jsme to hráli, co? No. To, my jsme to hráli, to bylo tak... Co to mohlo být? Duben? Květem? Je to možný?
Nebo jsem nějaký zmatený? Ne, zase 4 bloky. Nemá už pokákaj to či kladou. Tak, jsem mu postarý. Já se budem 4 roky skákat tu. Tu. Já jsem skočil na poprvý kam. Musíš se jakoby zmáčknout mezi ní až úplně na úplný okraj. No fakt, nehovor. Co to bylo? Dobře, tyhle. Co to bylo za zvuk? To byl pokryk. No, nevyšel. A já. To se tam teda stalo posere. To se z toho i zadusím. Počkej, zkusím dát čo. Skáčeš. Myslíš, že to skáčeš? Dobrdele. Neskočíš. Ale těsne. Počkej, jdem zase haja. Počkej, ah. No prdele. Dám tomu ještě jeden pokus. To je už tak game mod 1, co? Tak asi game mod 1. Čo, já jsem nic neviděl. Já jo. Každý se vě pohrať z videa. Jak tam padal. Ty vole, já jsem to dal. Já pír! Dalačky. Jak padal? No tak to je prostě boky, jeden je... No ty se robíš padal. Jeden je hore, jeden je dole, to si nestíně všimnout, když to skáčeš rychlo. Tak neskákej rychlo. No já nevím, pomalý. Tak jsi šlaba. Ne, jsem on pro. Počkej, já tě už doběhuji, musím jich skočil. No já jsem tě doběhl. No, a máš, jo, máš spawn point. Ty vole! Peš. Hej, tak mě funguje normálně. Noho skáč. Tady to stačí jenom sejít. A jenom si skáka. Ah! Ty vole! Oh my god! Něco povídej. Zrenderovaná mapa. Prezenderovaná mapa. Ty vole. Jsi no tak schopný skočit? Je, má to tu 200 kilobajtů, no tak jako... No fakt? Tak se potom pojít na úšta. Tak dobře, já ti věřím, ale... Tak víš to, jako no, jestli... Není moc načtenýho z toho do světa, tak to třeba nemusí mít tolik. Čekaj, těch blockoutů je kolika, ty vole. Nevím, třeba se dozvíme na konci. A po něk bude tak přes 10 tisíc. Myslíš, že to vidíš? No ty, já ne, ty. Počkej, statistiky. Ty jsi nastavený jako majitel, takže ty jsi jako keby ten hráč to stával, ne? Nemám. Ne? Ne. No tak do toho bude. Po mě to bude tak přes 10 tisíc. Jenom tady. A má to dvě místnosti, Zekir. Chodak můj procesor. A hlavně doufám, že se s tím tvým videem nic nestane. Po dlouhé době natáčíš parkour, tak... To má škoda. Některý cenky mě totiž docela zajímají. Já pěrdavačky. Kde jsi? Ty ma tu už až tam. Kaj si ty? Ta proti tobě. Fakt? Jo, na tý protější stejně ještě. Za chvilku budu v rohu a potom se budu blížit k těm postelím. Ty vole, to čo bylo? Co se to? Jsem... Nevím, já jsem přeskočil ten bok. Co tam mal být? Já jsem prostě skočil 4 boky na město troch. Opa, když potřebuješ skočit 4 boky, tak neskočíš. No. Já už jim udělal všem. Víš, jak je cirkusová změnka? No. Víš, jak je? No a?
Ty mám to teďka poslední dobou furt pouští spolužák, už asi 14 dní v kuse. A furt každou přestávku. To prostě tě slyšíš. To by těž taky případek můj. Jo? A to už prostě vidějí i ve zbytek školy, že prostě, když to slyší, tak vidí, že je on na blízku. Můj spolužák, když něco nestíhá, nebo jsou něco nedělám, tak začne tleskat svou o lavicu. On má 13, jej. Co má 13? No rok. Jo. On trieska. On prostě nestíhá a prostě tomu plače, búcha s hlavou hlavicu. A keď takto jiný nestíhá, no tak on se prostě ani nestará. Jo. Nebo někdo něco poví, on to hned napodobnuje a prostě také. Nevím, prostě ještě taky zrobený. Tyjo, taky čekej, tyjo. Čo? Čekej. To jsem teraz dal jak pro. A 4 boky. 4 boky, dal jsem to. Tak za chvilku budeš nade mnou, čekej. No pierdole, já kuvno už tego 4 boka. Budeš ti potom poslat zápis? Ne. Bude docela zajímavý ty spawn pointy. Ježiš, další 4 boky. Hej, já se z toho more poserem. Já jsem se dosral. Dosral jsem se. Jestli teď byl na straně, tak si vzpomeň, jakou to má velikost, tady ta mapa. 200 kilobajtů. To tě budu teďka furt připomínat. No, tak se potáhne z toho teraz. Co? Tak jsi z toho na straně. A to víš, že to je zrenderovaná mapa. Do p***a už. A dobře, ještě jsem si tady dal ten spawn point. Kde se ty? Nevidím tě. Uuu! 4 boky. Skočil? Ne. Ty mám dobeněš kvůli tomu. Nevím, proč má to vždy spawně na druhou stranu. Když se prostě postavím tak, prostě furt se musím otočit. Není to jedno. To si robí zase prdo, ne? Prostě jdem dozadu na bok a spadněm. Jo, tam je zekir, už tě vidím. Už se blížím na chvilku budu v rohu. 4 boky nemožné. Guvno. Počkej, něco zkusím. Uuu, tak ne. Já jsem si na to zase vysedem. Ne, tak mě klid. Ještě párkrát to zkus. Asi gimňom dýrt. Na co? Ty vole, tam jenom přibyl ta hlína hnědá. Já už tam mění. Ne, jsem nechcel. Miliarda bílejch bloků tady a jenom taková hnědá hlína. Bylo docela vtipný. Jo. Až to bylo nejlepší? No. Že já tě tady na tu dálku nevidím, takže jsem uviděl, jak tam ta hlína přibyla, pak dneska se zmizela. A, už tě vidím. Ne. Uuuu, ty vole, nevím, jak jsem to skočil. Takže tak potom až, jestli to dokončíš jako první, jak když tak potom budeš spektátovat, jo? Ty vole, že to se posejdem tu přitom, že to nedokončím. Taky, jsme asi tak v půlce. Máme za sebou jedna, dva, tři. Ty už je čtvrtou řadu. Zbývá ještě jedna, dva, tři, čtyři. Však se posejdem. Na tebou jsou. Ještě jsou na tebou čtyři řady, takže... 654 giga, no bože. Kolik? 154. Já jsem se, že jsem slyšel 54. Do prdela jsem tady v tom rohu. Ty pičuna. Když prostě tady tu skočím a teraz ne, no tak what the fuck? No. Už jim, jak se tady to bude jmenovat. Pěrdalačky mapa zrenderovaná. Ne. No. Iron Map, Ultra Mega Hardcore. A to Ultra Mega Hardcore napíšu kapslokem. Jako každej tvrdák. Jinak na vodku už mám na tom, jak pan Trovi to bděl do prdele. Jakou to má ráži? Nebo ne ráži tu penetraciu? 200.
To pred tým malo 203. Toto má iba 200, ale toto má zase 320 primerný damage, tam to má iba 240. Jo, počkej jenom, prosím tě chvilku. Nemusíš to vypínat jenom. Hej, tak už neskočím ani 3 a 1 hore. Ryb medzerník. Co tu si robíš, preo? Dobrá, jsem tu. No konečně. Nepozostavu to, ne? Ne. Dobré. Já taky ne. A, už se běžím k těm postelím. Kde jsi ty? Já jsem asi na straně oproti těbe. A jo. Asi nevím. 4 bloky na poprvý. Zrovna už prvý, že jsi dal na poprvý. Na poprvý, tak? Teďka 3 bloky. Cheaterky má. Pre cheaterky. Cheaterky má nainstalované. Nubag 1 skakaný. Ty jsi cheater. Pipik 1. Ty vole. Si pozri, Zubera, Studio Moon TV. Jo, znám. Tak co? Poznáš? Pipik. Ale už jsem na ně dlouho nekoukal, to je nějaký novější. Mně se páči ten jeho unboxing na jeho nový notebook. Tyha! Pědlo. Nebyl jsem tak dramaticky pědal, ale jako... Dobre. Odpadnu. Já jsem se trochu prostě přesně mezi ty boky až dole. Musel být pěkný. No. Tak, 3 a 1 nahoru, pojď. Aj! Já jsem stlačil shift. A jo. Cože? Nic bovak. Trošku. Já se tady normálně potím. Já nevím, jestli to je z té lávy, nebo protože mi to tolik nejde, ale já se tady normálně potím. Já si myslím, že to bude z té lávy. Myslíš? Já řekl, že to je tak asi trošku obojí. To je tvoj názor zase. Pěrdovačky. Padnul jsi? Ne. Škoda. Teraz. Jsi to privolal. Ale já myslel, že lávat je jakoby zmenší ten, nebo jakoby úplně vynuluje ten pál, tak to, že nás to zabíjí. Já jsem spadl na ty iron boky podobnou, co jsou ten vchod, ještě. Jo, ty už jsi tam, ale už tě vidím, vidíš mě? Ne. Tady jsem jakoby bořádek níž. Já vidím nebo. A stěna jakoby po stěnu dál, ale bořádek níž. Na druhou stranu. Já mám jenom dva čanky. Já jsem jakoby teďka tady před postelema. Já mám dva čanky, aby se mi to někdy nelažikovalo. Jo. Aby som nemohl potom... Do prdele! Před postelí! Aha, tu si! Pff, já jsem... Co vidíš na mém videu? Aha. Tu jsem já, nad tebou. No. Já jsem byl už u postelí, ale jsem spadl o postel níž. Yeah. Já jsem si to nastavil spawn point. Já jsem si, že to úplně totálně skočím. Nečítuj, pěkně poctivě. Celou jednu stranu pojďme od znova, ne? Jo. Víš, co mi můžeš tak? Nevím, povědc. Radši nic. No prdele! A jako pak je to zase tak dlouho trvat, nebavíš, kolik máme nahráno? No. Za 7 vteřin, 28 minut podle stopek. Takže jako pohle, a už jsme podle mě si myslím, já jsem vlízně k půlce, ty už jsi podle mě za půlku, takže... Ještě když vidím to, co má čaká, no tak... Jsme točit... No dobře, okol, tak se pojď dolů a pojď se, co jsme proskákali. No dobré, ale chápeš. No chápu. To je podle mě těžší. A víš, co je dobrý? No. Je to aspoň není... Co jakoby...
řádek to je jedna obtížno, že to je prostě furt jakoby dalo by se říct podobně nebo stejný. No. Je to prostě se to nezhoršuje. To má vymyslené. No, pěkně, pěkně. A já jsem potom zvědavý, jestli někdo napsal, kolik já to používám roku. Prdele. Jsi tak pěkně skákal, teraz to bude muset celé skákat proč znova. Jo. Aha. Já jsem nedostal spam point. Aha. Drž hubu. Hihi. Drž hubu. Ne! Kde je to tam vzadu? Musíš to brát s úsměvem. A tam je zeky, když jsem za tebou. No vidíš, že jsem tě oběhl jedno celé jako... ...moječko. Tak potom mě budeš spektátovat, jo? Hm, no. Pravidla nebudeme respektovat, že mám čekat. No. A bylo to v pravidle. Hm. To prdě mě, když mi šíš vlastně nic padnu. Je, čtyři boky. Aha. Mám drž hubu. Začíná noc. Drž hubu. Ty taky. Až po tebe. Šéfe, máte hovor na pětce. Co? Máte hovor na pětce. Drž hubu. No. A já už nevím, co dělám s prstama, to je hrozný. Děsí. Tyma, tady to je teďka dolů. A dobrý, to se dá. Nedá se to jenom sejít. Vidíš to? Jaký? Viděl jsi to? Ne, já si... Tyma, tady s tím. Já jsem si byl pomohl. Snič to. Čo? Co asi? Nemyslím si, že to zničím z Game Mode 1. No, tak se ho potom nastavím já. No. Ty vidíš, co se stěžuje stále. Ne, já už fakt nevím, co tě. Pozříme se, 151. Giga? Paráda. Já si myslím, že s tím původním jsme to ani nezvládli. S tím původním místem, co jsi měl, ta prdě už mě tady to sedl. To bylo 20 giga, kámo. No. A kolik už natočil? Nebo jak kolik? 170? Na začátku. Co? To jsi měl nějak kolik? 170? Mm, jako myslím bez toho vysvobozování. Já jsem teďka na začátku mapy. Ne, možno, tak tam to má 160, a. Asi. Ty vole. Mě už to se. Ne. Mě už to se. Hej. Jo. Já jsem nevěděl, že je Minecraft série lidí hlavně. Hm? To je novinka. To je update nějaký zase. Já to těž vidím, update. Taky? 4 boky. No. Deset. Jo, ti smažu OPčko, portni tě k sobě a skákej, chlapče. Ať už... Páni někam. Aha, ty jsi to tam položil. Jsem si... Já jsem si iba položil. Akorát nechápu, už tam dáváš něco takovýho, proč tam nemohu třeba znova dát tu hlínu. Nevím. Já jsem že ta černá je to výraznější. No. Já už to na to vysoru. Viděl jsi od to, od Mad Bros video jedno, jeden troll? Jo. To s tím preháňadlom. To jsem viděl. Ty se ho vysral na klasnicu. Ty jsi prostě vysral na tu. Já jsem to viděl. Ty to nemusíš opakovat. A tady ještě blok dolů? Tak jsem v rohu konečně. To prostě, ty jsem ho vysral na tu klasnicu. To prostě no. To bylo nejlepší. To prostě taká čiara, ty vole. Kde je ten bedrock?
Tyvo, to je možná nechvejš. Já jsem teďka pod tím bedrokem. Kterým? Jak jsi postavil ten sloup? Ty tři nebo kolik jste? Co? To si ty si dobré ďaleko ještě, kámo. Jakože já nemám dvojterový disk, hej? Vip. Nechci být sprostý. Já nechci být sprostý. Co sprostil si, no tak čo? Co? Co jsi to řekl? Nič. Jaký? Nič. Co jsi to řekl? Nic, nic. A tam je, zrovna jsem se byl jak spadnu. No co? Tak. Jako kdyby si to nepadal, ty vole. Tak já neříkám, že já nepadám, já jsem říkal, že jsem se podíval, jak si spadnu. No, jako to vyzeralo? Celkem pěkně, ale mohl si skočit šipku. Aby to mělo styl. Naplnilo tě to, že jsi viděl Ezekiela padat? Co? Naplnilo tě to? Celkem jo, takový pocit zarosti učení. Nevím, jestli znáš. Škoda radostný. A dobře, mám tam spawn point. Jestli. Nevidím tě. Jsem v rohu dalšom. Znovu skáčem, vidím rebrík, ale jsem nad tím toupom z těch. A jak ten žebřík vypadá, je celkem Já tam asi. Já jsem spadl. A je tam už vidím konec. Takový prostě. Hej, já jsem nad tými bedrockmi. Já vím, já tě vidím. Je ten žebřík v vodě, dá se to? Hej, no kdo to bude trošku dělej. Zase 4 boky, no. Já se z toho nepokákám tu už. Udělali to nějaké 4 boky. Já jsem až tohle spadl. Říkám, buď rád, že to není furt 4 boky. A co ty bychom se obesral? Můžu si to živě představit. Prostě to si zamočná, co jim asi ne. Medbros. A co si giv? Nic. Nic negivu. Pouze skáky. Co tam bylo? Nepokládat boky, neničit boky. Sponč, no aspoň, že to jde zničit. Já už to vidím, jen taková žlutá houba. Tak je netradičné, ne? Je nějaká divná? No to vlastně jedna osmička, no to už se dá získat, ale iba z těch. Taková divná textura. Co? Vím, že má takovou divnou texturu, nebo jsme to uzná. Mně přišlo, že je taková rozmazaná, jako by. No je taká trošku. A, postele. Pojď. Ne, pěrtole, padám! Ty vole, víš, co je zůstý? No. Víš, se páš, jak teď nastavuje ty spawn pointy, tak my už máme 270. Ty skoro 80. Já už jsem na 78. A kolik má ten krý svět tady, ten klasický? 5? 4? 4. No, ty vole, 60 boků jsme nahoře. Jsme překonali. Pěkný, ne? Já ještě čaká, no jedna lajna je nado mnou. Jo. Takže na ně prostě potom počkej, až budeš na konci. No. OK. Tam nějaký sklad nad náma na konci, tam ještě tak třeba v tom sklad počkej. Toto by asi nevadili. Tak máme to druhá 37 minut. Tak počkej, to uvidíme, jak je nulha. Potom, potom se mi to nechce renderovat, chápeš? Chápu, tak ale třeba jestli to bude na 5 minut, tak to přece budeme dělat na 2 díly. No však, přesně nevím, jak to vyzerá, no tak... Kdyby to bylo ještě zase něco tak jako toto, no tak... By som se už... By som už ani točil, to by bylo prostě iba to isté. Som, aha, som na tebou. A tak som už, som za tebou. No spadám dole. Už tam blížím těm dvěm bytomem bedroku. Tu, fuj. Hej, zase? Čo? Co asi? Já to vidím zase. No veď. Co tam zase? Šponč. No to vím, já se ptám, proč si to dáváš vůbec.
No prečo asi? Neviem. Tých možností môže byť spústa. 4 bloky. Vidíš, ja som čítal, nemusel čítovať ani jedno. Zatím. Zatím. No, budeš musieť. Raz. No poprvý, ale ty už. Ja bych to nespočítal, ak už to nejde po čtvrtý, po pátý. Ja som povedal, že viac. Tak dokonca. Tak. Čo keďže máme skákať tie 4 bloky všetky, no tak ako sa tu tiež ako... No to tým skáču. No tým si laker. Pre laker. Spíš umielac. Ale môžu skočiť aj to. Hop, konečne. Tak, a som u bedroku. Dá cheater. Preč? Na nej, na žebraka. Shit. Je tam aspoň dieta. Zase? Nie, tam podobno je. Ja. Ja nemám vykázne, že napríklad, bo neviem, počkej. Jo, tam ho mám. To je také, čekaj, ty vyskáčeš poslední řadu. Hihi. Víš, co bylo v pravidlech? Drž hubu. Bylo to v pravidlech? No, že máš držet hubu. Ne. V pravidlech bylo něco jiného. Tak to asi máš na své nějaký textopek, v kterém vidíš, co ty chceš. 95 jsem úroveň už. Lipa, že pivo. Já jsem tady v jaký? 69. 98, kámo, tak... No říkal jsi, že máš 99? 96, tak tu to jde rozhodně raz dole. Jo, tak. Ne. Aha. Čo? Tyba, to je hnusný, když skáčeš jeden bok. Takže když skáká prostě dva, tři boky a... Ne, no, jeden bok a ještě se mi to sekne. Ne. Aha. Tyba, to už máš tam. Jednolačky. No, som hore, skoro. Čekej, máš tam žebřík. No. Potom. No a? Zapadám, jak to skočíš. Nebo neskočíš. Dobře. Skočil, to je šmit. Tak to bylo 3 bloky. Tyba. Tak to jsem už neskočil. Kde jsi ty? A já. U toho dalšího bedroku. Tak to si ještě dost daleko. Však říká, bo to nebudeš spektátovat. Alebo se neříš, spíš půjdeš po nějaká druhá místa. A tam je druhá. Pojď se potom však po nějaká je ta další, jo? Aby jsme věděli. Já se radši ani nechcem pozerať. Já to tu zera kruto, tak to, když to vidím celé. A to je SpongeBob a to je bedroky iba. A tam je Goro. Tam je potom nějaká vyhlídka, nebo něco to sklo. Co myslíš, že je to sklo? Čemu tam slouží? No to je vyhlídka dole, se máš pozřít. To je třeba, abys na mě čekal v tom. No. Proto to možná bylo v těch pravidlech. To je jsem... No aha, kámoško. No tak teraz máš pokákat to čekladu, bo to je 4-1 hore, takže to nejde skočit. Fakt? No 4-1 hore nejde skočit. Já jsem tam, ale jsi tam vážně, kaš? No je. No, tak ty máš natočený, tak jsem třeba i další bedrok, třeba do prostředka. Na no. 2 a na 2. A ještě to nějakoby 2 a 2 nahoru. Nebo 2 a 1 nahoru. Počkej, ne. Tak, zatím už bude pomaličku, konce, že potom tady nebude spektátovat. Aha, moje sponč. Co? Ne, zase mi nastalo byl vyspán? Hej.
Já jsem s tím doď... Aha, dal jsem si. Ne? No se tam choď. Tak, spawn point... No. No. No, aha, možná. Prdele, už to je to. Uo! Prdele, jsem si nevšiml zase. Tak. Ne, toto. Tak, pro oba, a co tu je? Knížka. Gratuluju vám, pokud jste první myslení, vaše čekáte myslení číslo 2. Ale nebojte, není vůbec těžko, dělal jsem vám takovou menší vyhrytku, abyste mohli podívat, co se právě překonali. Sami. Tak se ještě pěš pojďka, je ta místnost dvě. Já. Co je? Da. Co tam je? Čemu se sněš? Řekni mi, ať se můžu osmát taky. Kolik je 2 plus 5 krát 3? Kolko? Čekej. A 2 plus 5 je v zatvorky. 21, 17. Jaký, čekej. Tak jako to je trošku... Aha. Co? Aha, tak to je dobré. Nič. Tak nejsi tak pod spektátor, to tím dám rychlotiště. Hodně. Kde jsi? Si dej game mod. Si dej game mod jedna. Seguš. Dáš ještě tak prosím tě den? Hej, hej, už to hledám. Tady celkem tma. Tak to napiš, než to najdeš, prosím tě. Dobrá. Tak, počkej, tu je ještě knižka, tu máš si ju prečítaj. Kde? Pekný názov má. Si pozri názov. Ty seš tak. To tady je. To som ja. Dva. Čo, však tam ten bok je. Ja. Tu si bol. Kde jsem byl? Tu. Tu? Tak čekej. Čekej. A už, jaký prosím, ne. Ne, co tam bylo, nemáš dělat na bloku. Funguje to tak? Asi ne, když není PvPčko. Jo, tu to jsem podrazil. Kůvno. Co by tak já mohl fungovat? Asi nic. Já věděl, proč jsem to vypnu. Tady bylo. Yeah. Ne, tak je fakt nešťa. Tady jsi to zase zničil. A však to tam je dá zpět. Dobré, já už nemám trojit, nebo fakt jako... No tady mám ještě hodinu. 148. Giga? Mhm. Hej, to bude render zase, ti boj. Když by to bylo tak velké, okay, bych řekl, pošli mě to a já to zrenderu oba dva dohromady, ale... Ty už bych se pošel takový giga přes Skype. Víte, jak dlouho se posílá, když to má giga, ty lidé vždycky. Hodinku, dvě? Ty vole! No. Ty se mi to zničil zase. Mně. Nekecej. Počká, já si to hnedka zkontroluju. Hop. A zase tam něco bez tak zničil. Dáš? Jo. To je darček, skakaj. Díky. A já? No a koukej, tak dík. A vím to docela zajímavé, kde jsem byl? Já jsem byl, nevím, že už je. Kde? Počkej, kde to jsem? Kde to jsem portnul dokl? Dobre, díky. Takže? No tam. Díky, pořadu. No. A má natočíno 48 minut. Divoj, se posadem blenderu. No, tak já ne. Můj procesor. Jak to až třeba přes noc? Nebo... Než půjdeš do školy třeba ráno, a až se odpoledne vrátíš, tak to budeš mít už. Já nevím, jak dlouho tak renderuješ. Tvoj, to mám se těla. Co to? Co to? Dobře, jaká už se děla. Tě neportuj. Dobré. Taky to tam je ten bedrock.
Co tam bylo? Znižo. Co tam bylo? Jasně. Tak to má skákat 4-1 hore. No dobře, že jak máme skočit na dva vysoký sloup, můžeš to říct? No, nevím. Ne, to tam prostě tě vrátí. No to tu ještě nebylo, 4-1 hore je až tu. Mě to nefunguje. Hej, nefunguje, ano. Kukuč. Jsem hamburger. Proč asi jsem... tak děs. Až na první řádek. Prepač. Prepač. Proč si, že jsem hamburger? Masovou představivost. Nechci být prostý. Aspoň, že už tady mám ten spam point. No. Já si prdel. Ale byl jsem tam, mám to natočený. Teraz by si to skočil, a tak dobře, pojď, skáč. No, a už jsem tam na tom byl. Takže to si natočím. Tak jedu. Dáš tam prosím tě? Nebo ne, nemusíš. Já aspoň zachovám design. Zachovám design. Ne, no. Skákaj. Alebo takhle, no. Máš to 4. No, tak čekaj, já musím si dát nový spam point. Vím, jak se tady zničila. Počkej, já tam dám. Počkej, ještě nic neskáč, ještě nic neskáč. Já to potom změním. Vlastně to zničíš, až na to zase budu, viď? Ne. Počkej, já mám teďka 3 FPSka. Ježíš. Ty, co to je? Ty chápem, jak prostě máš mít 3 FPSka. Ticho. Já mám a 40. Ať ho připomenu, no? Já mám 40. 60, stále. Tak pojď. No, díky. Počkej, já to skočím k postelím. Hop, na jeden zátah. A kapoť, poslední část. Goro, goro. Na jeden zátah a pojď. Počkej, kde to je? Co? Goro, jde, goro, goro. Goro. A dobrý, já se ani nezabiju. Co tady dělá to kuře? A nespamuju tam ty creepy. Pičo. Spadni. To je. Oprav to. Už. Počkej, tak. 4. No jasně, to dá takhle. Obětnostovalo dvakrát. Víš to, jaký ten chat, jaký tam stavalo dvakrát? Ten samej. Jsi nestěžoval. Díky. Jsem tak rád, že jsem vypnul to PVPčku. Jsem držel shift a už pak nevím, co s těma prstama ani dělat. Kaš? Pro oba. Jasně? Tam bo... Počkej, tak pojď sem. Ale uděláme si tady miniaturu, ne? Počkej. V tom skle. A ještě tak. Ale uděláme si tady miniaturu v tom skle. Počkej, to ne, takhle. Nevím. A co můžu pojat takhle? Já bych skoro šel tu hore. No, to je jaký možnost, vidíš. No tak to. Takhle. Počkej. Můžeme? No. Tak já mám miniaturu. OK. Koukáš, co je tady. Ui. Jo. Druhá místnost. Kolik je 2 plus 5 krát 3? 21? 17. Zkusím 21. Mě zajímalo, co jsi z toho vyskočil ty 17. Nechci to zkusit?
Z Game Mode 1? Zkusy skočit do 17, jenom mě zajímá, co se stane. Co tak zomrím, bude to malovat. Co nebo ne? vypadně. Ne, vypadně dole ze světa. Mě tak tam dělala. Tak jsem zkus podívat, natočit to. Pojď. Jde. No je to lava. Já jsem chtěl skočit schválně do nesprávné, ale tak. Gratuluji, dokončili jste mou mapu, autorka Lucka, Lucy 17, název mapy je Iron Map, celkem jsem tu položila, ty pičo. 43 948 Iron Bloku. Kolik jsem to říkal, 10 tisíc? No. Ty vole. 40... Toto mapa byla 14 tisíc. Proč? No tam to je napísané. Jo. Jen pro představu Golden Map je kolem 14 tisíc, takže... Čau. To je ale půl. Je to čo je? Aha, to jsou ty. Aha. Jsou checkpointy. Repeat 3. A co sdělal kdyby zdravil jak Repeat 3? Ty byla taky. Vem se jak byla Golden Map dlouhá, ale já to jenom 14 tisíc, tady je 4x tolik. Pěkný, ne? Ne? Nechaj to. Ty vole. A ze cítulky to za mě. Všechny. Ne? Tam nebylo něco odbouchávání, ne? Tak to je jedno, to budeš renderovat. Hej ty. No, dobře. Dobře, co mám já, co máš ty? No. Tak pojď, taky dokončíme to, ne? No tak vidíme asi. Asi na to, ne? Je to... O, ta voda jak vytekla. A lava. Počkej, já zkusím takhle, já zkusím celý screen, ale... Pojď nahoru. Pojď se nad tebou. Můžem? No. Řekni sír. Hahaha. Tak jo. Tak jo, děkuji, to zápravdu však ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, jestli vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte o hodnotě, rádi se vaše hodnocení přečteme. Díky za kterou pomoci jsme to stihli. Máme aktuálně nahráno 55 minut a... skoro 650 a... Je to taky obaj to hashtag. A my vám teda děkujeme za shrnutí a zase někdy... Ahoj. Tschüss.